Ty lidičky, já dneska hraju na kde zkoumá čarenek lišáky. A on ten zatím není a on přijede, já mu zavolám. Jo, přijedeš? Dobře, přijedu. Jo, hrajeme na zkoušku. Zkoušku lišáků. Dobře, už jdu. Ahoj. Říkal, že přišel. Teď je u baráku, já jdu zavřít oči. Jdu hledat. Mám tady jedno plišáka. No nádor. Si myslím, že tady. Yes! Mám jednu plišáku, protože já jsem to asi už viděla. Já si myslím, že to je. Yes! To je dneska easy den. Yes. Like, subscribe do komentáře, napište, že to bylo dobré video, nebo co si tam chcete napsat a hlavně do zvonečku. Když to neuděláte, tak nemůžu 15 kilové tričko kupovat.